Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, opět po nějakém čase ve studiu Beta Svobodného rádia, je paní spisovatelka Lenka Procházková. Paní Lenko, já vás tady u nás vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer v pozdním létě. V pozdním létě. Tak vy jste nedávno měla takový pořad, já bych se k němu rád vrátil, v jazzové sekci. Ano. Hovořili jsme o něm předtím, tak mě by zajímalo, jak to proběhlo a kolik tam bylo lidí, jestli to bylo úspěšné, jak se vám podařil ten, a o čem to vlastně bylo? Tak to byla inscenace mojí divadelní hry, která se jmenuje Rozhovor v Moskvě. A je to hra, kterou jsem napsala před 10 lety, v době, kdy už byly odtajněny a na internetu dostupné některé stenografické záznamy z jednání v srpnu 68, kdy Dubček byl převezen přes Polsko a Ukrajinu do Moskvy a 23. srpna proběhl jeho, já tomu říkám rozhovor, ale de facto to byl výslech. Pak už teda pozvali i Černíka a s Leonidem Brežněvem, Podgorným a Kosyginem. A ten záznam je natolik fascinující, že před těmi 10 lety mě napadlo, že z toho udělám dramatizaci. Takže jsem to napsala, tehdy jsme to hráli v Národní knihovně s mladými herci. No a tentokrát jsem to připravila, oprášila, trošku upravila a udělali jsme to sami amatéři teda v jazzové sekci, ale měli jsme tam profesionální techniku a tak dále a bylo to taková čtená hra, že tam jsou dlouhé ty dialogy, takže všichni jsme měli ty scénáře a já jsem hrála zapisovatelku. Ano, což je téměř nemá role. A byla to hodinovka, myslím, že se nám to povedlo. Bylo tam plno, teda přišlo hodně lidí a asi se jim to líbilo. A pak byla pauza, pak byla debata o tom srpnu a o pražském jaru. Takže to je téma, já říkám, pro mě je to téma na celý život. Taky jsem napsala o Palachově knihu. A ono, není se co divit, že to je pro vás téma na celý život, protože váš otec, spisovatel Jan Procházka, byl jedním z mužů pražského jara. To je pravda, no. Taky se mu to nevyplatilo, ale přesto jsem ráda, že jsme tu dobu prožili, protože si myslím, že to bylo jedno z největších vzepětí tohohle národa, včetně toho srpnového týdne potom, a že ti pamětníci, kteří to prožili už jako teenageři nebo 18, mě bylo teda 17, takže to mají zakodované v té paměti a vlastně ty naděje, které tehdy byly vzbuzeny, tak zůstávají pořád nesplněné, ale nikoli nesplnitelné, protože já si myslím, že pokud tato planeta má mít naději na přežití, takže stejně jednou ten demokratický socialismus tady bude muset nastat. A jasně. Já bych to řekl ještě trochu jinak, jestli dovolíte. Tehdy, protože já jsem pamětník, ano. A tehdy se hrazilo heslo socialismus s lidskou tváří a já bych řekl, že naděje této planety je na to, aby byla politika s lidskou tváří a je jedno, s jakým izmem je ten, který směr zakončen, ale hlavně s lidskou tváří, abychom se chovali jako lidi a ne, abychom se navzájem chovali jako zvěř. No, to říkal už Vaculík, že ale pro ten socialismus budeme muset vymyslet jiné slovo nové, protože s tím starým už nemůžeme si slušné lidi. Přesně tak, já si to myslím taky. Navíc tam se jednalo ještě o jednu věc a tam mě i na tom, hovořila jste o tom srpnovém týdnu, já jsem ho prožíval velice intenzivně, nechodili jsme do školy v podstatě, my jsme byli pořád někde na náměstích, pořád jsme někde tak pobíhali. Oni byli ještě prázdniny v podstatě. Byli prázdniny ještě v podstatě, no. Ano. A víte co,
úplně nejvíc pozitivní a drží mě to dodnes, to bylo Sjednocení národa. Ano. Já jsem nezažil ve svém životě, už nikdy později, takové sjednocení národa jako v tom srpnu. Ani v 89. roce nebyl ten národ sjednocen tak, jako v tom 68. roce, což se projevilo třeba o rok později, v 69. roce. Na tom náměstí na Václaváku nás tehdy bylo, já nevím, 150 tisíc, jak nás rozehnali. A v Brně taky, že jo? Ale i v Bratislavě to bylo. Takže to sjednocení, jak se díváte na ten národ český, moravský, slezský, protože Slováci jsou už samostatní, jak se díváte na něj v současné době, co se týče toho národního lidského sjednocení? No tak je nutné, abychom k tomu nějak přispěli, protože jinak to nepůjde. Budeme muset napříč politickým spektrem se nějak sjednotit pro nějakou jednu myšlenku, kterou by měla být ta suverenita národní. Takže je to, ten národ utrpěl hodně za té normalizace, tím myslím jako mravně. A už se nikdy z toho potom nevzpamatoval, protože to trvalo hrozně dlouho. Ano. Ta německá okupace trvala jenom 6 let. 6 let je, sice byla daleko tvrdší, nedá se to vůbec srovnávat, počet obětí a tak dále. Úplně i jiný režim to byl, tohle byla měkká okupace. Proto i ta revoluce byla sametová. Ano. Ano. Zatímco po osvobození, že v Praze opravdu se věšelo a bylo to odplata. No. V podstatě ještě jedna věc tady byla rozdílná. K té první okupaci se ještě vrátíme se i k tomu, co předcházelo, ale já jsem bydlel jenom 15 kilometrů od největšího sídla z tehdejší sovětské armády v Milovicích, kde jich bylo strašně moc, a já po celou tu dobu té okupace těmi ruskými vojsky, tak já jsem je téměř neviděl. Oni se totiž vůbec neprojevovali. A když jsem to srovnal za 20 let, kolikrát jsem viděl ruskou nebo sovětskou kolonu vojsk, tak kromě toho prvního týdne, 10 dnů, kdy se to tam převexlovávalo, tak já jsem je neviděl zdaleka tolikrát jako teď americké konvoje, které projíždějí naší zemí. Ty jsou daleko četnější než tehdy. Oni byli v těch kasárnách. Neviděl jsem je. Občas člověk potkal v Praze manželku sovětského důstojníka, která si šla vybírat nějaké voňavky nebo tak. Poznali jsme ji podle oživlých květů. Poznali jsme ji samozřejmě, ale neprovokovali. Ne. A ta přítomnost byla taková neviditelná. Neviditelná, přesně tak. Teď by mě zajímala otázka, Valery Pjakin, já mám k němu výhrady. No, já jsem nejdřív ten první rok jsem ho poslouchala poměrně pravidelně, vždycky jsem čekala, s čím přijde, a mnohdy to bylo velmi zajímavé, protože nám odkrýval takový ten netušený politický svět a měl podivné výrazy, že jo, jako globální prediktor. Ale teď ty poslední pořady už mě trošku naštvaly, a byly momenty, kdy jsem to vypla, pak jsem se k tomu zase vrátila, protože on razí nějakou teorii, s kterou já teda nesouhlasím. Já taky ne, protože on tam řekl například, že ten útok toho 21. srpna těmi 5 vojsky Varšavské smlouvy, jenom o den předešel útok z vojsk NATO. No. To je podle mého názoru nesmysl. Určitě je to nesmysl. V žádných materiálech jsem nic takového, já jsem studoval dost materiálu potom, ale nenašel. Je to tak. Já si myslím, že oni pořád, ne všichni, že? Ale že to je taková ta jejich neochota přiznat, že to byla velká politická chyba, která se ale vymstila nejenom nám, šo, ale i jim, a oni pak přes toho Gorbačova se rozpadli, šo, na to samé, šo, na taky jaro, nebo tu perestrojku, glasnost, a
protože to uchopili jenom jako recept bez toho podhoubí, tudíž se to nemohlo podařit a nedávno u mě byl ruský štáb televizní, já jsem říkala, víte, ono, odpuštění je proces, trvá to dlouho, mě to trvalo teda 40 let, ale když člověk dokáže odpustit, tak se osvobodí z té nenávisti, což je úžasný pocit, protože už můžete svobodně mít nějaké názory, které předtím byly zablokované. Takže já jsem schopná vnímat dnešní roli Ruska ve světě pozitivně, s takovou nadějí. A myslím si, že pro ně je to jakoby, že to je půjčka za oplátku, jak se říká, že oni teď budou muset ten světový mír opravdu zachraňovat. A to, co před 50 lety ta chyba, které se dopustili a která ten svět vrhla úplně jinam, tak teď si to budou muset odpracovat. No. Ale měli bychom jim pomoct. Každopádně máte pravdu, ten institut odpuštění je velice důležitý. Já jsem po tom 21. srpnu 68 doslova nenáviděl vše, co zavánilo ruštinou a tím. Já jsem dokonce zpočátku, abych se přiznal, prvních 5 let, předtím jsem měl strašně rád starou ruskou literaturu, nádhernou literaturu. Já jsem to přestal číst jenom proto, že to bylo ruský. Všechno, co bylo ruský, pro mě bylo zlé. Teď už to tak nevidím, říkám, či on se taky říká, čas zahojí všechny rány, ale ten odpustil jsem a v podstatě se člověk osvobodil tím, že se snaží a může dívat na tu problematiku s nadhledem bez té nenávisti, bez té zášti, to znamená bez té subjektivity. Ano, důležitý je ten nadhled. Ano, ten nadhled. Že člověk nestojí na jednom místě, ale že se povznese na to. Co se týče toho ruského umění, tak já jsem neprošla teda naštěstí touhle fází, protože mě každá literatura dobrá je velmi blízká, opakovaně čtu mnohé knihy klasiků, že jo. Takže toho Tolstého a další skvělé autory, včetně těch moderních, mám v knihovně, vždycky tam byly, nikdy jsem žádnou ruskou knihu záměrně nevyhodila. A musíme si to přiznat, že v těch 70. a 80. letech třeba sovětský film nebyl špatný, že byly některé výborné filmy, jako třeba Pokání, nebo další a další Šukšinovy filmy. Takže já jsem chodila na tyto filmy, ale to jsem samozřejmě věděla, na co jdu. To nebylo jako, že jdu na sovětský film, ale věděla jsem, že je zvláštní. Takže, nebo Cikáni jsou jdou do nebe a tak dále. To byly až kultovní filmy a já jsem jim jako přála, aby toto umění tam mohlo být. Takže přes to umění právě ty národy se můžou dorozumívat. Máte pravdu, já teda, abych se přiznal, tak já jsem do kina nechodíval, nikdy mě nebavilo tam sedět 2 hodiny, tak já všechny filmy, které jsem viděl, tak jsem viděl v televizi. A musím říct, že i v době normalizace, když dávali především válečné filmy, a to se k nám už dostali filmy, americké válečné filmy, a musím říct, že v těch 60. 65, 75, v tom rozmezí točili i ty Američani dobré válečné filmy. Vemte si Příliš vzdálený most u operaci Market Garden. Tak i ty ruské válečné filmy byly skvělé. Já jsem třeba, je nezapomenutý film a docela rád bych ho znovu viděl, jmenovalo se to Hořící sníh, kde se popisoval jeden úsek té vlastenecké války tak, jak byl. To znamená, že oni, aby ubránili tu frontu, tak musel ten velitel dělostřelectva přenést palbu na vlastní jednotky, které byly promíšeny s těmi německými tanky a zlikvidovat spolu s těmi Němci i ty své lidi. Byl to velice silný film a co si budeme povídat, osud člověka, to je zase pro mě kultovní film. Ano, ano. Ale chtěla bych říct, když už mluvíme o těch filmech,
o umění existuje výborný ruský seriál, který je k dosažení na internetu, a to se jmenuje Spiači, což znamená spící agenti. A to doporučuji každému. A dokonce to má i slovenské titulky. Někdo to... Takže tomu dá, můžeme rozumět. Ano. A pak je ještě druhá série, která nemá ty titulky. Mm-hmm. Ale mě ta první série natolik zaujala, že jsem si oprášila svoji ruštinu a podívala jsem se i na tu druhou, která už není na takové úrovni, ale ta první má 8 dílů. Každý ten díl má asi 50 minut. A je to mistrovsky napsaný ten scénář a výborná kamera, nádherná hudba, dobří herci, samozřejmě jsou to ruští herci, takže někdo má rád jiný typ herectví, ale oni hrajou Rusy, čili je to v pořádku. A dokonce i ti, kteří hrajou Američany, je hrajou věrohodně, protože to je jako o zpravodajcích a tak. A jenom chci upozornit posluchače, že pokud o víkendu si to najdete a připravíte na podívání v tom internetu, tak si začněte s tím v sobotu po snídani, abyste to stihli, protože od toho nevstanete. Co se týče té ruštiny, tak to se mi stalo taky. Já jsem se díval na nějaký ruský dokument na internetu a zpočátku bez titulku. A zpočátku mi to dělalo problémy a trvalo to taky asi hodinu. A byl to dokument o politickém napětí a byly tam fakta skládané po sobě, co dělají ty, co dělají. A já jsem zjistil zhruba po takových 20 minutách, že mi to vůbec nevadí, že to je v ruštině, protože jsem se do toho normálně tak zažil, že jsem tomu všemu rozuměl. Takže ta, se opráší ta ruština. Nicméně, Pjakin, vrátím se k tomu Pjakinovi, tak ten musel rozčílit tímhletím názorem, že by tady, protože já nevím, proč by jsem, z jakého důvodu by jsem to na to mělo jít. Ne, to je alibi. Jo, když nemělo příčinu, nemělo důvod, nemělo proč. Ne, já myslím, že bylo domluvený, že byla tichá dohoda mezi Sovětským svazem a Amerikou, USA, že teda můžou si tu invazi provést, a protože samozřejmě ani Západu to pražské jaro, pokud by bylo úspěšné, vadilo, já protože myslím, že ne. Ne, můj názor je na opačný zcela, protože kdyby se ukázalo, že ten socialismus s tou lidskou tváří, nebo jak říkáme humanistický, může existovat, že je úspěšný, tak to by samozřejmě Západ nechtěl. Takže oni byli rádi, že to bylo potlačené, ten pokus, ten český experiment. Vysvětlím svůj názor. Já jsem čet, po 90. roce jsem měl tu možnost se dostat k dokumentům. A tam byla, podle pana ekonoma Šika, privatizace, zahraniční investoři, vznik burzy, konvertibilita koruny, korporace, vstup korporací zahraničních. To znamená, že já jsem z těchto dokumentů dospěl k přesvědčení, já osobně, že pražské jaro začalo sice velice softově, abych tak moderně to znamená jemně, ale pokud by se nezarazilo, takže by to vedlo, a z toho já jsem o tom přesvědčený, k tomu, co se tady dělo v 90. roce. Já myslím, že ten národ by to nedovolil. Že to byla úplně jiná situace a že ty lidi vlastně na rozdíl od sousedních Maďarů, Poláků, Enderáků, tak my jsme měli trošku ve své historii ten socialismus malinko jako předeslaný, že už od Husitu a tak dále. Takže my jsme samozřejmě nechtěli to, co bylo po roce 1948, ale po těch 50. letech, když se to uvolnilo, tak jsme si říkali, to vybudujeme po svém. A že to byl právě ten pokus, který byl odlišný zcela a který byl míněný vážně, ale hlavní bylo, že tady byla svoboda tisku. A to vadilo těm Sovětům a ostatním bratrům nejvíc, protože to tam teda nikdy nezažili. Byly tři etapy. No. První etapa byla uvolnění, to znamená svoboda tisku,
shromažďovací svoboda, kulturní svoboda. Druhá etapa bylo postupné privatizování a poslední etapa byla zavedení tržně mechanických směrů ekonomiky. A já jsem přesvědčený, ale říkám, máme jiný názor, je to naše právo. Já jsem přesvědčený o tom, že ty Američané tohleto věděli a že vůbec neměli obavy o tom, že by se tady dělal nějaký socialismus s lidskou tváří. To byla jenom taková vějíčka na lidi. A druhá věc, paní Lenko, já jsem přesvědčený o tom, že stejně jako v 89. roce, tak stejně v 68. roce, kdyby nebylo 21. srpna, tak by zase lidi do toho nesměli a nemohli mluvit. Protože by se to tak šikovně zmanipulovalo. No, v té šikově třetí cestě bylo taky zakomponováno ty rady pracujících a tak dále. To byla velice zajímavá věc. Takže já nebudeme to rozebírat, když každý máme jiný názor. Jasně. Ale já jenom říkám, že hluboce nesouhlasím s Valeriem Pjakinem v tomto jak směru, říkám, to je jejich alibi. No. Že kdyby sem nepřišli Varšavská smlouva, že by sem přišli vojska na to. No, to nesmysl. Naopak dokonce podle těch dokumentů a dokladů se stahovaly vojska NATO, které tady byly. Aby nedošlo ke styku a ke střetu nejáně. Takže takhle. Každopádně, jak na vás potom působilo, jak jste vnímala to vzepětí, protože to je něco úžasného. Já jsem ve svém životě nezažil a říkám, ani v 89. roce to tak nebylo vidět, takové vzepětí soudržnosti českého a slovenského v té době národa, jako v tom 68. roce, to bylo něco nádherného. Pamatujete si, když se vypsal sběr zlata na poklad republiky? Ano, všechno si pamatuju. Jsme o tom mluvili minule. Jako je to nádherná povznášející vzpomínka a je pravděpodobné, že tenhle národ by byl schopen takové soudržnosti i v budoucnosti, ale on musí mít nějakou společnou ideu, aby toho byl schopen, aby byl, pokud je to, já tím nechci mluvit proti parlamentní demokracii, to vůbec ne, ale pokud je jednotné nebezpečí například, tak vzniká samozřejmě společný odpor, ale mohlo by být taky něco pozitivního, jako chtít něco společně, něco velkého, tak jako bylo to jaro. No a to nevím, jestli mezi tím dorostly další dvě generace, jestli oni v sobě, oni nemají ideály, mně to připadá. Ne, samozřejmě jsou výjimky, nechci mluvit plošně, to ne, ale on totiž kapitalismus nemá ideály. A v tom je ten problém. A taková ta atomizace a ten egoismus, ke kterému jsou vlastně vedeni už od školy, ty za to stojíš a ty tohle a chtějí to pro sebe a je to, tak to je, to pak z lidí dělá sobce samozřejmě. Je to vidět na převážně té mladé generaci, která je, já tomu říkám, natvrdo totálně vymítá tím mainstreamem a těmi neziskovkami. Protože jestliže tady mladí lidé nevidí, kam jsme jako Evropská unie tlačena, kam je, tak to je jenom důsledek toho, že nedokáží si analyzovat, správně analyzovat příčinu a následek. Vymité mozky. Vemte si, jak blbli s tím srpnem v televizi, že jo, už měsíc předtím nebo ještě díl, jak ten den byl úplně den nenávisti. To pískání před tím rozhlasem. Ano. Já jsem bývala v radě rozhlasu, já jsem tam každý rok chodila, když se kladly ty věnce a jako člen rady, a protože mě to fascinovalo, že ta budova rozhlasu má v sobě už dvě takové záležitosti, že jedna v roce 45 a teď toto. Ano. A všem, co z toho letos udělali, tak já už tam nebudu chodit. Letos jsem tam nebyla, to samozřejmě, ale připadá mi to nechutné.
Já jsem zvědavá, jestli někdo 30. září bude takhle v těch veřejnoprávních médiích bubnovat proti Německu, protože ta Mnichovská zrada, to je přece daleko větší. Co se týče našeho národa, tak má daleko horší dopad. A nebudu mluvit o počtu obětí potom za protektorátu, za války, ale i ten morální dopad, ale my jsme se rozhodli teda, že uděláme v 5 hodin u koně, pod koněm na Václaváku takovou demonstraci. 30. září. 30. září, je to neděle. Nazvala jsem to Přízrak Mnichova se vrací. Protože si myslím, že bychom neměli mluvit jenom o té historii, ale i o tom, v čem je dnešní doba něčím podobná. Ano. Je podobná, velice podobná. Takže tam bude hodně řečníků, každý bude mluvit chvilku, jenom třeba 3 minuty, aby bylo sděleno co nejvíc názorů. A předpokládám, že tam žádná média nebudou, veřejnoprávní, nicméně jim vycházím vstříc v tom, že předtím udělám ve středu ještě tiskovku, a kam budou pozvaný, a aby nemohli říct, že to nevěděli. No to nevěděli, že to je jenom alternativa. Je to pravda, vzpomeň mi, naše sněmovna přijala, když měli mimořádné, nebo ne mimořádné, ale výjimečné, abych tak řekl, zasedání sněmovny 22. srpna, protože jinak začíná, myslím, že 14. září, byly parlamentní prázdniny, tak přijali usnesení o tom, že 21. srpen označili jako den okupace. Ale já bych řekl, že jestliže jsme přijali den okupace, nebo naše sněmovna na 21. srpna, tak stejný název by jsme si zasloužili i 15. března. No a 30. září by den zrady. A den zrady 30. září. A tam bych vypsala do toho usnesení, kdo zradil a tak dále. No. Tak to je všeobecně takhle. Pro tu mladou generaci to známe není. Já jsem se nedávno bavil s někým mladým a když jsem řekl, jestli vědí, kdo to byl Neville Chamberlain nebo Eduard Daladier, neznali ani Benita Mussoliniho, znali Hitlera samozřejmě, ale tyhle ty tři vůbec neznali a to už ani nehovořím o známé misi Lorda Runcimena, který Benešovi nařizoval, že musí ve všem Henleinovi ustoupit a tak dále a tak dále. A to se o tom dneska nemluví. Já jsem se tím vždycky, teda o to vždycky zajímala, taky proto, že jsem psala knihu o Janu Masarykovi, který byl v té době naším velvyslancem v Anglii. A když anglická sněmovna přijímala zprávu, že od Lorda Halifaxe a těch dalších o tom Mnichovu, tak ve stoje tleskali. A ten chudák Jan Masaryk stál v té lóži diplomatický a teď to pozoroval, tu jejich radost, a věděl, že ta radost je absolutně nemístná. Takže potom šel a v těch kuloárech těm dvěma lordům řekl, pánové, pokud jste obětovali moje zemi, aby byl zachráněn světový mír, já první vám budu tleskat. Ale není-li tomu tak, pánové, ať Bůh spasí vaše duše. A ono tomu tak nebylo. Nebylo, přesně a tak. A oni do té války jít museli, oni ji teda oddálili, ale šli do ní za méně výhodných podmínek, dá se říct. Já jsem nedávno znova si pročítala některé knihy o Mnichovu, protože pořád pro mě, jako s tím srpnem, to mám celkem jasné, jak jsme před chvilkou o tom mluvili, ty důvody a tak, ale u toho Mnichova pořád si nejsem jistá, jestli ten Beneš se neměl zachovat víc jako státník, protože on vlastně tím, že rozhodl, že to přijal a nesvolal parlament, tak porušil ústavu. On prostě zradil ústavu, na kterou přísahal, tohle bych nerada říkala na veřejnosti, protože je mnoho lidí, kteří si ho velice váží pro to, co udělal poté, během války, že vytvářel ten odboj nebo stal se vlastně stínovým uznávaným členem vlády nebo šéfem vlády, ale
Já jsem mluvila s několika lidma, jejichž rodiče byli mobilizováni, otcové tedy, a ty to byli moji vrstevníci nebo o trošku starší lidi, kteří vyprávěli, jak ten táta si to nikdy v životě, že to neskousli, protože ten národ byl 20 let připravován, ta armáda byla budována, dá se říct, velmi kvalitně a velkoryse. Byl budován systém opevnění a nedávno jsem narazila v jedné takové dokumentární knize na počet zbraní. Tak já pokud tady to přečtu, tak se pokusím. Napsal to emigrant, který se jmenoval Willem Hale, poúnorový emigrant. A byla to jeho první historická kniha, kterou napsal velice mladý, asi 35-letý a prý je velice kvalitní. Co však z naší národní paměti ani po staletích nevymizí, je skutečnost, jaká nemá obdobu v dějinách, že se zcela bez odporu vzdal stát s dobře vycvičenou a odhodlanou 500 000 armádou, čímž myslí i záložáky samozřejmě, v jehož arzenálech bylo připraveno 3200 děl různých ráží, 2500 protitankových kanonů, 1 200 000 pušek, 62 000 kulometů, 36 000 vozidel, 600 obrněných vozů, včetně tanků, 16 obrněných vlaků, já nebudu pokračovat, prostě obrovská čísla, a na konci říká, takový stát ještě nikdy nekapituloval. Jako ženě mě nepřísluší porovnávat ty počty s dnešní naší armádou, ale předpokládám, že to je nesrovnatelné řádu. Samozřejmě to je za prvé nesrovnatelné, za druhé. Já jsem teď dělám už asi 9. nebo 10. díl o druhé světové cyklu, o druhé světové válce. A tam jasně bylo vidět, jak bychom dopadli na Francii. Francie měla vybudovanou daleko propracovanější mažinotovou linii, oni to taky dělali díl než my, a Němci si s ním poradili. Druhá věc, já jsem četl taky takovou knížku o té druhé světové válce, kde zase Beneš se vyjadřoval v tom smyslu, že měl bezesné noci, protože on se taky nechtěl vzdát bez boje, ale zase počítal s tím, že zachrání 100 000 lidských životů. No, právě tady v té knize říkají, že bychom dopadli stejně jako ty státy, které bojovaly. A že ty ztráty by asi nebyly větší, než byly. Ale tak dobře, to je, kdyby bylo, tak to nebudeme rozebírat. Já jsem viděl ještě jednu malou takovou poznámku. Já jsem viděl už teď po revoluci hraný dokument o tom, spolupracovali na tom odborníci z Vojenského historického ústavu a jmenovalo se to, co by se dělo, kdybychom se bránili. A když řeknu to v kostce, dá se to najít někde určitě na archivu České televize, bylo to na České televizi. Tam v podstatě se jednalo o to, že bychom měli zhruba 1 300 000 padlých, mrtvých, a ubránili bychom se zhruba 3 neděle. Protože my jsme nepočítali s tím tam psali, že ty naše obrané Slovensko by se okamžitě odtrhlo tak jako tak, to bylo připravené. A ze zadu by na nás šli, zkrátka, já nevím, měl to ten Beneš tehdy těžký. Měl, ale měl to dát řešit parlamentu. Měl to dát řešit parlamentu. Protože jakmile poruší pravidla v takhle důležité věci, tak... To měl dát, souhlasím, ano, měl dát parlamentu. Jakmile se poruší ústava, tak pak se stává z toho precedent, že se může porušovat i v jiných případech. No. Je to tak, ale druhá věc byla, on byl ve stejné situaci i jako předseda exilové vlády v Londýně, když potřeboval, že Československo se teď nebránilo, Slovensko se odtrhlo, vznikl protektorát Čechy a Morava, my jsme nebyli válčící stranou, my jsme byli součást Německé třetí říše. Aha.
A on teď potřeboval udělat, a to je taky zajímavá informace, akt odporu, kterým by si získal renomé, a on přišel s tím, že se musí udělat atentát na někoho vysoce postaveného nacistického pohlavára, a tím, že Heydrich tady vykřikoval o konečném řešení české otázky, tak padla volba na něj. A dokonce se ho jednal o tom s vysokými důstojníky z britských vojsk, a oni mu říkali, ale uvědomujete si, kolik obětí ten atentát přinese na vzřad českých obyvatel? A tehdy Beneš prohlásil, právě ty oběti potřebujeme, abychom byli zařazeni mezi spojence. A potom, když jsem dělal materiál o Heydrichiádě, tak jsem scháněl veškeré možné informace, kolik bylo obětí, a ono jich bylo asi 6230 přímo popravených českých lidí, ano, kteří schvalovali nebo podíleli se na tom atentátu. Takže i ty Angličani počítali, že to bude daleko víc. Jinak za okupace německé přišlo asi 360 tisíc lidí o život přímo. Včetně, a dalších, včetně mého dědečka a jeho bratra. Ano. A potom ale na základě následků zemřelo dalších 23 tisíc lidí, takže 380 tisíc lidí. A když to spočítáme, vrátím se k tomu srpnu 68, tak ten počet těch obětí je nesrovnatelný. To je nesrovnatelné. Ten Pěkin si tam taky vymýšlí takový obraz z toho srpna, že jel tank spojenecký, nevím, jestli byl sovětský, nebo jestli tam byli Maďaři, nebo nevím, jo, Bulhaři. A oni jim tam nahnali za zatáčkou prý ženy a děti. Bylo to před mostem. A proto, městem mostem nebo před mostem? Ne, jako nějakým mostem přes řeku, aha, nebo přes údolí, nevím. A on říká, no protože přemýšleli podle svého, že by tam vjel, jenomže v tom tanku seděl sovětský voják a ten radši svrhnul ten tank i s posádkou. Všichni se zabili, o tom já jsem neslyšela. Já taky ne. Já myslím, že to bychom věděli. To bychom věděli. Že o tom by se každý rok mluvilo. A my jsme tak malá země, paní Lenko. To se neutají takhle. Kdyby se to neutajilo, no, a kdyby nějaký tank před lidmi, který tam zabočil a spadl do strže, no, tak to by se vědělo. No. Samozřejmě vědělo se. Takže i to. Takže po tomhle pro mě pan Pěkin, na kterého jsem se přiznám, vždycky těšila, protože mi otvíral nějaká dvířka, ale teď vidím, že tam se valí nějaká mlha z těch dvířek a já nemám čas, abych klíčovala, co je pravda a co není, to radši se teda budu dívat na něco jiného. Nebo, no, říkám, to by se neutajilo z jednoho prostého důvodu, no, protože by to někdo viděl a ten by to pouštěl. Samozřejmě. Jo, jako vím, že tady přes Leticích a taky tam se člověk nebyl, ale to se hned rozkřiklo, že tam vedoucí tank ruské kolony, když jsem vtrhli, nevytočil přes rov baráku a přejel přes ložnici, kde zemřeli v Liberci. Přes Leticích. V Liberci bylo také, ale to bylo víc. To bylo podobný. Podobný. A všichni ty tanky jezdili přes toto, zemřeli tam si 4 lidi. A taky se to okamžitě rozkřiklo. No. Tak to by se taky rozkřiklo tohleto. No, takže. Takže říkám, Valery Pěkin má některé názory, se kterými souhlasím, ale co se týče 68. roku, tak s ním hrubě nesouhlasím. Nedávno. A on i taky mluvil, když mluvil o odsunu Němců, tak taky tam používal obrazy, které já neznám, jakože třeba Češi nutili ty Němce chodit přes rozdrcené sklo a takhle. A takový, Češi Němce? No, při odsunu Němců. Při odsunu, a to teda opravdu by se tak vědělo. Nevím o tom. Možná při těch divokých odsunech byly excesy, to je jasný, a to odsuzujeme všichni, ale já je odsuzuju, ale chápu. Chápu, protože lidi, kteří museli odejít po Mnichovu z pohraničí, tak a mnoho jich bylo zabito, včetně četníků a úředníků. Ale i lidi, kteří běžní lidi, kteří
Já jsem měl pořad o tom a dokonce jsem se dostal k výpovědím lidí, kteří to zažili na vlastní kůži, v té době ještě žili. Ano. A já jsem tam citoval v tom pořadu, já nevím, asi 5-6 těch výpovědí a bylo to celá řada. To, v tom dokumentu to bylo hodně jmen. A ty to vypovídali, ti lidé. Samozřejmě to vypovídali po okolo roku 47, když se to začalo o tom hovořit. Ano. Tak tam jenom příklad takový, tam byl přednosta v těch sudetech nějakým si mostu, stanice, který chtěl něco ještě udělat a protože on musel do určitých, já nevím, 5 minut opustit a on se tam zdržel, aby ten vlak se nesrazil, no tak ho na místě zastřelili a vypráví to jeho dcera, která tam na něj čekala a viděla to, jak ho tam zastřelili jenom protože nechtěla, aby se zrazily vlaky. Tak ty věci se děly na obou stranách a hlavně musím si přeci říct jednu jasnou věc. My jsme válku nevyprovokovali. Byli to Němci. No, Henlein. Henlein. Hermann Frank. Jasně, ale ten Henlein, že jo, vlastně tam ten Hitler mluvil, že jsou pošlapávána lidská práva a to je taky precedens od té doby. Ano. Vždycky se hájí něčí lidská práva, nějaké menšiny, nebo prostě... Když se chce udělat svinstvo. Ano. Teď se hájí lidská práva a dopadá to tak, že zločinci mají větší lidská práva než oběti. No, ale při hájení lidských práv se nemě suverénní. Ještě bych mě zajímal váš názor, když se hovoří o tom 68. roce, na... To největší svinstvo, které se potom dělo, a to je ty čistky při začátku normalizace. No, já tomu říkám, že špinavou práci za okupanta dělali naši lidi. Ano. A dělali hlavně v těch prvních letech 70 až 71, kdy taky umřel můj táta. A to tehdy vlastně vylučovali, že nejenom ze strany a tak, ale ze zaměstnání odcházeli odborníci a šli dělat k bagru a podobně. A tohle to je pro mě neuvěřitelné, že po tom roce a po tom srpnovém týdnu ten národ byl schopen takhle se změnit. Že zřejmě, ale vemte si, ono, to je podobné jako ta druhá republika. Taky vyvalily se vlny z dola. Ano. To je... Ale nejenom to, podívejme se na... To je to zvláštní, opravdu. Český národ. Já jsem když četl o českém národu, že přežívá všechny útrapy jenom díky tomu, že se vždycky umí vohnout. Vohne se jak stéblo trávy a když bouře přejde, tak se narovná. Je co jiného nám zbývá. To je takhle malý národ, pokud nechce, aby přišel, aby zničil, aby byl zničen, tak musí se tak chovat. Ale není zlomený. Není zlomený, ale je to, podívejte se, já jsem zase, když jsem dělal ty historické takové cykly, tak jsem mi dostali do ruky dokumenty, kolik lidí, českých lidí, kolik vítalo Hitlera, když se přijel 15. března v 16:30 vytahovat na Pražský hrad, na kterým vlála... Tak tady bylo hodně Němců v té Praze. Ale i Češi tam byli. Právě, že se byli, ano, jsou takoví, kteří okamžitě nasadí. Okamžitě. Jiný odznak, převlíknou kabáty, tak takových známe, že? Ale celkově si myslím, že to bylo mrazivé ráno. No, byl to vůbec špatný den. A co říkáte tomu, že se o tom v současné době skoro vůbec nemluví? No, jsou lidi, kteří o tom mluvím. No, ale, samozřejmě, ale samozřejmě, mainstream. No, protože se to nehodí, teď Němci jsou naši největší kamarádi, teďka jsme jim dali divizi, nebo brigádu, že? Polovinu naši armády. Polovinu aktivních sil. No, oni to totiž tak odmluvají tím, že to není pravda, že oni jsou jenom součástí vojsk NATO s německým velením. No, jo? Právě. No a de facto to je samozřejmě daný Němcům. Myslíte si, že český národ se potom za okupace, teď nemluvím o té sovětské okupaci, mluvím o té německé okupaci, protože mi to strašně vadí, že se o tom nemluví.
Tak a teď budeme mít zanedlouho, za měsíc budeme mít 80. výročí toho Mnichova. Myslíte si, že za okupace potom své český národ, většina českého národa zachovala čestně? Bylo většina, jo. Byli lidé, kteří pomáhali lidem. Tak bylo mi ale menšina opravdu. Takhle, je to přesně tak, jako to je dneska. Byla ta mlčící většina, s nimi nesouhlasila, ale nedělala nic proti ano, ním. Čekala. Čekala. Jo, to bylo vždycky, ale nekolaborovali. Většina nekolaborovala. Určitě ne. Jo, tak to myslím. Jo. Ale myslíte si, že něco podobného se může opakovat i v dnešní době, až, a já se toho obávám a doufám, že to nenastane, až tady budou ty ohromné snahy, tak jako to vyvíje v tom, té západní Evropě, o té islamizaci republiky? Já myslím, že v tomhle jsme poměrně jinde než oni. Jo? Že my jsme prožili jiné dějiny a tady taky byly odráženy ty útoky, že islámské už v minulosti. Takže si myslím, že ta V4 je docela dobrý útvar, dokonce bych ho ráda viděla rozšířený i o to Rakousko, případně tu Itálii, kde teď taky to začíná být zajímavé. A myslím si, že máme šanci tomu odolat. Co říkáte tomu, že teď se vrátíme k současné době do politiky, že tady v parlamentu máme jedinou stranu národovecky smýšlející a ta je cíleně dehonestována. Vymýšlí se na ní všechny možné svinstva a lži, aby se, ale to není jenom na SPD tady u nás, to je na Matteo Salviniho dokonce prokurátor, nějaký regionální prokurátor ze Sicílie ho zažaloval, a že hrozí mu prý 12 let vězení. Jo, tak on se přitom, a oni jich tam mají 750 000 a mají tam spoustu mrtvých, spoustu útoků. Jak se díváte na tyto lidi, kteří takové lidi, kteří chtějí zachránit ten stát vlastní, tak oni je zažalovávají? No tak vždycky byla kolaborace. Kolaborace? Je to kolaborace. A tady kolaborantů máme plno kolaborantů. Takhle, neposuzujme to podle Prahy. Že? Praha byla vždycky jiná. Takže já si myslím, že takové ty Zemanovy spanělé jízdy po venkově určitě vykonali své a venkov v uvozovkách, tím myslím prostě mimo Prahu. Mimo Prahu, ano. Republiku. Takže ty lidi běžně jsou úplně jiný než my, co žijeme v té Praze a jsou víc soudržný a že mají víc toho selského rozumu a nepotřebují se někde zviditelňovat. Vemte si ty umělce, no tak co to je? Viděli jsme to. Ty kolaborovali v každém režimu a velmi rychle. Máte pravdu, já právě proto. Ještě před Mnichovem psali nějaký spisovatelé, včetně Durycha a tak, že to nesmíme se vzdát, musíme bojovat a týden poté už psali oslavně pro Němce, takže takhle rychle někdo se změní. On se nezmění, on prostě dá si jinou nálepku na čelo. Zkrátka vždycky. A to jsem řekla namátkou, to jméno. Ano, on byl chvíli samozřejmě. No. O tom, jak smýšlí současní umělci, a právě proto jsem ho zval, byl pan Jan Kašer v pondělí. No, to jsem slyšela. A já jsem nechtěl jít do kontroverze, ne, to starý dobře. Pán, ano, jo, ano. Ale byl to jasný obrázek, a to byl můj důvod, obrázek toho, jak ta takzvaná kulturní fronta, nebo jak bych to nazval, jak přemýšlí. Myslíte si, že on tomu věří, nebo to tak jenom říká a ví, jak to taky ve skutečnosti, že to tak není? Tak já myslím. Já bych řekl, že tomu snad věří. Ne, takhle, uvědomte si, že to je zvláštní skleník, jo, ty televizáci a filmaři a divadelníci. A oni vlastně tak často hrajou, že už
když sundají tu masku, tak už pod ní taky není nic někdy. Jo, že potřebují tu masku, aby věděli, koho mají hrát, který charakter. A je možné, že jednak ten věk, ono na tom pódiu se stárne rychleji, že protože člověk prožívá ty emoce daleko silněji a on sám říkal, že má něco ze srdce. Takže únava biologická. A krom toho to okolí a on nechce víc té řady z toho rybníčku, kde jsou všichni, protože by třeba přišel o kamarády a to já celkem chápu. Víte, takhle nějak se choval Vaculík v jiném tématu, teda, jo, v tom katolictví, na konci života. On najednou chtěl mít pocit, ano, že to vyhrál, že má za sebou statečný život a tak se obklopil prostě lichotníkama a většina z nich byli katolíci a tak dále, že taky volil Schwarzenberga, prostě najednou z tohohle, řekla bych, Rebela, že, který napsal 2000 slov, tak to byl kamarád těch prelátů, no, tak pro mě to bylo hluboké zklamání, ale nechci to, jednak jsem si to nebrala už osobně, to se mě netýkalo už, ale jednak jsem si říkala, teď Bůh, jaká já budu, až mi bude v 90, pokud budu teda. No, ale nevím, no. Doufám, že budu pořád stejný. Já taky doufám, že budu pořád stejný, ale protože já jsem, zaprvé tam vychodili SMSky, já jsem je nemohl ani číst a tím se omlouvám všem posluchačům, že jsem to nečetl nebylo, ty jejich, to nebylo protože etické. To nebylo etické, no. To byly opravdu tvrdé některé ty SMSky. Ale nebylo výborný vaše rozhodnutí, že jste tam nedal ty telefonáty, tu druhou část, protože ty by ho umlátili čepicem, no, jak jistě. Se říká. Protože ty lidi samozřejmě, když mu je to jenom host a oni nemluví s ním přímo, tak si dovolej daleko víc, protože nemají samozřejmě tam před sebou tu závoru té etiky, ale no a hlavně, tak jste ho ušetřil. Ušetřil a právě proto jsem to nedělal a protože to opravdu nemělo smysl. Navíc já jsem si pana Kačera vždycky vážil, protože on to byl jeden z mála herců, který se postavil té moci za komunistů. On postavil se vyloženě proti, ale on nebyl oblíbený, protože si občas pustil ústa na špacír a proto on musel hrát, bydlel v Praze, ale dojížděl do té Ostravy, protože měl Prahu jakoby zakázanou. Ale možná, že i proto byl teďka tak loajální k tomu establishmentu. Nevím. Ale každopádně to byla jasná ukázka. Jsou samozřejmě výjimky mezi těmi herci. Podívejte se na občasná vyjádření Jiřího Krampola. Ten tam říká... To je bavič spíš. Ale já vím, ale když se ptají třeba na migraci nebo na takovýhle věci, no, tak, no, on, tak je on je v jiný lajně, že v jiném lávlou, tak ten si to může dovolit, řekněme. Ale jinak jich je strašně málo. Podívejte se na Martina Dejdara, který při první volbě prezidenta postavil za Zemana. A pak se zařadil. No, protože mu zrušili seriál. No jasně, no mě, já se tomu směju. Protože já jsem byla vyloučena dřív, než jsem stihla napsat první knihu. No. Takže já ten osud mám trošku jiný a mě nějaký, že mě odněkať vyloučit, já si nemůžu dneska ani dovolit, nebo je zbytečné, abych se hlásila do nějaké ogranty, do nějaké filmařské soutěže, protože jsem vyřazena rovnou. Ale dobře, tak situace se opakuje, já to beru. Lidi někteří se mě bojí potkat, ale já jsem na to zvykla a já jsem si to vybrala, tuhle cestu. Ano, to tak je, ne, paní Lenko, ono to je o osobní statečnosti. Protože když ten člověk možná není... Možná je to v genech trochu. Ale když ten člověk není statečný, tak se zařadí. Nechce mít problém. A člověk, který si trvá na svém postoji, chce mít rovnou páteř, rovnou a čest, no tak potom dopadne tak jako vy. No, protože já, i když nejsem pokřtěná, tak přece jenom v každém Evropanovi, nebo řekněme i středoevropanovi, je takový nějaký ten vnitřní druhý hlas, že tomu se říká svědomí. A pro mě je důležitější ten druhý hlas, než zástupy lidí.
okolo. Krásně řečeno, ano. Děkuji. Takže, ale to je daný, to není, to tím se nijak nechci vytahovat. Ne, někdo to tak nemá. Jste. No, někdo to tak nemá a tak mu to nemůžu vyčítat, když to nemá. Nemá v sobě. No. Jasně, já jsem takhle byl vychovávaný od otce především a taky si nedovedu představit, řeknu to takhle. Já jsem dostal nedávno, no asi před několika třemi, čtyřmi lety od jedné mé spolužačky, básnířky, novou sbírku básní a do věnování mi napsala věčnému rebelu Vladimírovi. No. Protože a chodili jsme spolu od první třídy až na gymnázium, takže už se tehdy jsem rebeloval. Musí to člověk mít v genech asi. Je to v genech a my jsme se párkrát stěhovali, když jsem byla dítě a vždycky jsem přišla na novou školu a první půl rok, protože jsem byla v novém prostředí mezi cizejma dětma, který se znali a já jsem byla nová, první půl rok jsem tak jako byla tichá voda a pak jsem udělala nějaký průšvih a hned jsem měla dvojku schování a od té doby mám tu dvojku schování. To říkám obrazně. Já taky. Rozumíte? Dokonce jsem jednou měla náběh na trojku. Já jsem ji dostal. No. Ve druhém ročníku na gymnáziu. A bylo to na gymnáziu a tatínek mi tehdy, protože poprvé šel na tu schůzku třídní, nevěděl, kde ta škola je, chudák ani, tak jsem ho tam zavedla a pak, když se vrátil, říkal, no co, hele, člověk může všechno, ale musí být ochotný za to zaplatit. Oni měli povinnosti dát dvojku schování a ty si měla povinnost tu rebeli udělat. Takže jste si kvit. My jsme zase měli tehdy na tom druháku, my jsme probírali zákaz dětské práce, že jo, ten byl tenkrát charta OSN, se o tom bavila a hned následně nás nahnali na jednocení říp. A teďka tam byly i ty jezeďačky, že jo, a tak jsme tam chodili. Chodili jsme tam celý týden, jenomže on druhý den jsme tam přišli, jezeďačky nikde. A my jsme měli jednotit tu řípu, strašná práce. A bylo to u břehu Labe. A já jsem tam šel za tím jezeďákem, za tím dozorcem a říkám, kde jsou ty paní, co tady dělali včera? No, oni jeli na dva dny na vejlet. Já pám, když mají tady jednotit řípu, no to uděláte vy. A já jsem říkal, tak jezeďáci, který za to mají peníze, si jdou na dva dny na vejlet a já študá, který to dělá zadarmo, za ně budu dělat. Dětská práce je zakázaná. Takže já jsem tam ráno přišel, vzal jsem si sebou knížku, oni šli ty poslušní jednotit řípu, já jsem si lehnul na břeh toho Labe a četl jsem si ty knížky a celý týden jsem nepracoval, za to jsem dostal trojku schování. No a takhle Jan Palach byl na brigádě v některé republice Sovětského svazu na východě a tam dělali, stavěli drůbežárnu, ale měli tam neuvěřitelně špatné podmínky, tvrdé, dávali jim špatné jídlo, pracovali asi 10 hodin denně nebo jak dlouho a on udělal stávku. Nejdřív začal sám a řekl, tak já zítra nepřijdu, řekněte, že si beru náhradní volno za ty přes čas. Chtěli ho vyloučit a ten kolektiv, s kterým on nebyl domluvený, se za něj postavil. A takže začali tam jezdit nákladáky s jídlem, dostali vycházky a vyhrál. Vyhrál. Ano, ano. Takže, vážení posluchači, my máme za sebou, paní Lenko, první hodinku to teda povídání. Uteklo nějak rychle. Uteklo rychle. My si dáme teď čtvrtinku přestávku a pustíme si nějakou muziku a potom si budeme povídat dál a vy můžete psát SMSky nebo volat paní Lence dotazy na telefon 731 720 756, známé to číslo Svobodného rádia studia Beta a zkrátka budeme si povídat dál. Takže ano. Teď si pustíme 4 hodinky muziky, abyste si od nás odpočinuli a my, abychom se šli trošičku občerstvit. Je po přestávce a vedle mě sedí spisovatelka Lenka Procházková. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Odpočinutá. Odpočinutá, ano. Podovolené. Tak. Byla v Písku. Povídejte. V Písku s vnučkou asi 14 dní a bylo to moc hezké. Měli jsme tam pronajatý takový domeček u hodného pana domácího, takže
krásný písek, já miluju, ale musím říct, že v té Otavě bylo fakt málo vody, že byly vidět kameny a zažili jsme tam, tam je věž kostelní, která je velmi starobylá a jsou tam vždycky jednou za hodinu se tam provádí vždycky jenom 15-14 lidí, protože to je úzké to schodiště a já mám závrať, ale kvůli té vnučce jsem se tam vyškrábala. Tak jste se teda obětovala. Ano. A na tom ochozu ten průvodce vyprávěl, ukazoval tam něco a říkal, že písek nikdy nebyl obléhán a v tu chvíli se ve mně probudily moje znalosti a jsem říkala, co bukvoj? V době stavovského povstání. Říkal, no to ano, bukvo, jo. A já jsem říkal, teď vyplenil písek, teď se zachránilo jenom asi 12 lidí, kteří se schovali pod splavem. Říkal, no ale to už je dávno. A Bílá hora je hrozně dávno. A já jsem říkal, no husiti jsou taky dávno. A on říkal, no husiti, pojďme rádi, že je to tak dávno. Nám vypálili archív. Tak jsem pochopila, s kým mluvím. A už pak, když jsme šli dolů, což bylo ještě obtížnější po těch strmých schodech, tak už jsem neprovokovala. Nicméně nějaká paní mě tam poznala, takže pak chtěla autogram a on teda zbystřil a říkal, vy jste historička. A jsem říkala, ne, kde? Já jsem jenom spisovatelka. Je, tak pojďte dál, paní spisovatelko, já mám pro vás dárek. A vzal mě do kostela a přinesl mi takového andělíčka vyrobeného, pěkného teda z drátku a z kamínku, tak jsem mu poděkovala a ještě chtěla bych se mu zapsala do pamětní knihy, tak jsem si říkala, no počkej, až zjistíš, až to uvidí vrchnost, tak to vytrhne. A byla jste se podívat na tom nejstarším kamenném mostě v Čechách? No tak samozřejmě, tam jsme denně chodili, protože za tím mostem byla výborná vinotéka a já mám ráda studené bílé víno, když jsou ty vedra. Takže a tam měli připojení, takže já jsem tam vždycky kontrolovala poštu a popíjela to dobré víno. Já jsem byl na Písku jenom jednou právě kvůli tomu, to je starší most než Karlův, tak jsem tam byl se na něj podívat jako mladý. A od té doby jsem tam nebyl. No on při těch potopách, že v roce 02 byl poškozen a některé sochy spadly dokonce. Ale oni je vylovili a nádherně tu zrestaurovali. Takže zase tak krásný. Jako je krásný, opravdu. Ještě než dám prostor lidem, vám, posluchačům, tak upozorňuji, že můžete volat paní Lence přímo do vysílání. Na telefon 731 720 756. Ale mě by teď zajímala ještě jedna otázka. Posledně jsme se bavili o tom, že připravujete nějaký další scénář, jak jste na tom s tou prací, protože i na té dovolené v tom Písku jste pracovala, jak to vás znám. No, já bych o tom nerada mluvila, protože to je téma, kterým ještě žiju, protože to není ještě úplně dodělané a hrozně mě to baví. Bude to asi třídílný seriál, protože na ten celovečerní film je to moc dlouhé, ale je to natolik strhující, že by bylo škoda některou linii toho příběhu vynechat. Nebudu říkat, na jaké je to téma, je to ze současnosti. Úplně se těším, až přijdu dneska domů, protože já každý den tam něco ještě šperkuju, protože s tím scénářem člověk ten příběh v první verzi napíše, aby ho dokončil, aby věděl, jak bude ta linie vypadat a teprve zpětně ty postavy jako víc detailně propracovává, mění třeba způsob mluvy a tak dále, dává tam vracečky, aby vysvětlil něco a to už je práce, která je nejzajímavější, protože už víte, že to máte, ten příběh, ale teď ho jenom zlepšujete a v téhle fázi já jsem, a to mi bude trvat ještě tak 14 dní, mám teda jednoho režisera, nebudu říkat kterého, on není Čech, kterému jsem slíbila, že mu to pošlu, až to bude hotové, on to téma zná, my jsme ho loni probírali, tak jsem zvědavá, protože kdyby to přijal, tak by to byl asi hezký film.
A jinak ale oni režiséři, co já vím, tak nemají vracečky rádi, protože to se strašně špatně filmuje. Ne, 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 to jako pozná, to se, na to jsou metody a to každý pochopí, že tohle je teď vracečka. Mm-hmm. A ne, už se to nedělá jako v Kocourovi změnou barev, ale prostě hrdinka se zadívá na lampu a náhle se tam objeví vracečka, kdy ona je v jiných šatech, je jiné počasí a všichni ví, že teda vzpomněla si na něco. Jinou situaci. No, no, no. Dřívejší. Tak. Tak já teď vemu první SMS-ku. Zdravím vás a mám dotaz k 21.8. Na západní hranici měly být odstraněny zátarasy a ploty. Nemohla to být příprava na možný vpád vojsk v případě, že bychom se bránili v pádu spojeneckých vojsk? To by mohlo znamenat vypuknutí války. Na paní Lenku se vždy velice těším, píše Milan. No tak jsou i takovéto informace, já je nemůžu potvrdit ani vyvrátit, ale já si myslím, že se nečekalo, že by nám někdo přišel pomoct. Já k tomu mám osobní zkušenost, protože jsem měl kamaráda, který 23. srpna 68 utíkal z obsazované, ještě stále obsazované republiky, utíkal do Rakouska, jel na motorce, kterou tam potom nechal, nakonec skončil v Austrálii. A ten, když jsme se v roce 2000 teprve potkali, tak ten říkal, že ty zátarasy byly opravdu odstraněny, ale byly odstraněny podle našich celníků i těch pohraničníků rakouských, proto, aby mohli naši lidi utíkat z okupované země. Takže to nebylo kvůli vpádu eventuálních vojsk NATO, ale naopak, aby umožnili českým lidem před okupací utíkat. Ano. A to jak naši celníci a pohraničníci, tak i ti rakouští. Takže bylo to otevřeno, byly volné hranice, ano. Lidi mohli odcházet ještě asi půl roku, nebo několik měsíců. Několik měsíců. A vím, že pak, teď nevím, jestli Černík, nebo kdo vyzval občany, aby se vrátili. A někteří se vrátili, protože si mysleli, že on jim zaručuje, teda, že vývoj bude pokračovat. No, k tomu potom ještě přišel Husákova amnestie později, no. Ale to je jiná otázka. A máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ježišmarja, vydržte chviličku, musíte to zopakovat, nejste slyšet, protože a jelikož já jsem zapomněl zapnout telefon. Já vždycky si povídám s paní Lenkou, tak jsem tak soustředěný na to, co povídá, že jsem to zapnul. Takže teď už jsem to zapnul, já se omlouvám. Takže můžu teďka už hovořit? Můžete. Můžu. Já bych vás chtěl nejdřív pozdravit. Pane Vladimíre, dneska jste udělal ohromný trumf s tím, že jste pozval paní Lenku Procházkovou a paní Lence Procházkové bych rád řekl. Prosím vás pěkně, takové krásné projevy, jako vy tady pronášíte, to pohladí všechny nás, vlastence, kteří teda posloucháme pravidelně a je to ohromný, a nejsem sám určitě, je to ohromný pohlazení názorové, slyšet vaše názory a slyšet vaše projevy. Já bych chtěl moc jenom... Děkuju. Není za co. Vy si to zasloužíte. Já jsem chtěl jenom říct k té okupaci. Já jsem byl tenkrát v té době v Milovicích ve vojenské nemocnici jako příslušník zdravotnické služby a všechno jsme to prožívali. Já bych chtěl říct, ze západu tenkrát nehrozilo nic, protože oni měli velký respekt před Varšavskou smlouvou. A chtěl bych říct to tady od května, tehdy tam probíhalo cvičení, které mělo název Vltava, to už je všeobecně známo, o tom už se tady mluvilo taky na rádiu. A byli tam v Milovicích, konkrétně byli soustředěni, tam byla centrální velení vojsk, tam byli soustředěni všichni potentáti, včetně hlavního šéfa Varšavské smlouvy, toho nějakého generála, jeho jméno už si nepamatuju. A tam tehdy doktoři jejich byli u nás na interně ordinovali. Ordinovali jako naši dobří přátelé celou tu dobu na chirurgii. Pobývali náš operační sál. Zkrátka s námi tam spolupracovali a byli to naši přátelé.
tam se skoro každý den nějaká dobrá operace, která se podařila, s nima samozřejmě družebně slavila a zapíjela na lékařáku. Já si na to velmi dobře pamatuju. A když odcházeli tehdy, protože ono se jim nechtělo odejít, ne jít tady tímto, ale vůbec celé té hlupě tady těchto vojáků od nás z Československé republiky, tak když odcházeli, tehdy museli odcházet na donucení, snad dokonce, co si vzpomínám, na donucení naší vlády, která je vyzvala k tomu, aby už konečně odešli, ono se jim nechtělo odejít. A když odcházeli tady tito doktoři od nás a loučili se s námi jako dobří přátelé, tak jeden z nich, on to byl, mám dojem, že to byl z Litvy, Litevec, řekl, víš, já ti něco prozradím. My se tady hodně brzy zpátky vrátíme, uvidíme se. Hmm. Jeho slova se splnili. Ano, vrátili se toho 21. a stali se našimi úhlavními nepřáteli tehdy v té době. My jsme to nemohli pochopit, že toto všechno nám takhle udělali a opravdu celý ten národ náš se smeril, tak jak jste to říkali v tom pořadu v té minulé hodině, a všichni teda, dokonce milovičáci a všichni zkrátka z toho okolí sešli se tenkrát na takovou nějakou rebelii, kde přijel nějaký vládní zmocněnec, nebo jak se tomu tehdy říkalo, nám vysvětlovat situaci, že to je pouze jenom dočasně. No, my jsme tomu uvěřili, uklidňoval všechny lidi, i nás teda, důstojníky, i teda občany a hlavně rodinné příslušníky, že to je jenom na krátkou dobu, že se všechno vyřeší. No, víte, jak to potom dlouho dopadlo, ale ještě jsem chtěl, když dovolíte, k tomu doktorovi Edvardu Benešovi. Prosím vás pěkně, pane Vladimíre, já vám moc děkuji, že jste se ho zastal. Protože on sice měl se podle ústavy zeptat parlamentu, ale dejme se my sami teď v tomto odstupu času, kdo v tom parlamentu byl, kdy tam tenkrát měli veliké slovo Henleinovci. Já, co vím, co si studují, tak z těchto věcí, tak vím, že tam měli velké slovo různý jiný strany, které by byly určitě s tím doktorem Benešem zamávali a on by byl potom, já nevím, on byl v trapné situaci. Možná, že měl i svoje poradce, který mu poradili, aby to udělal tak, jak to udělal. A ty ztráty, ke kterým by bylo došlo, jak jste, Vladimíre, říkal, ty by byly opravdu nevyčistitelné, no, je to tak, nezměrné. Víte, já když jsem dělal ten pořad o doktoru Benešovi v rámci cyklu Velikání českých dějin, tak, anebo když jsem dělal pořad o Henleinovi, tak ano. Oni dostali 30% hlasů před v těch volbách, no. A jenom zákulisními machinacemi tam nedostali tolik poslanců, jako by tam jim náleželo, protože ono se tam nějak to přepočítávalo. A opravdu, ano. Kdyby se byl býval Beneš zeptal parlamentu, tak ten parlament by s tím pravděpodobně nesouhlasil, protože ano. Henlein měl od Hitlera výslovný příkaz, aby dělal všechno proto, aby zničil Českou republiku nebo Československo tehdy, a byl rozhodnutý, že pokud by Beneš zaprvé nerespektoval Mnichov, tak že by nás vojensky zničil, převálcoval. A jak jsem říkal, jsem viděl ten dokument. Já vám rozumím, ale já mluvím o tom, že změnu státních hranic nemohl schvalovat sám prezident, ale měl to udělat parlament. A jednak by byl krytej, ten Beneš, že jo, a neporušil by tu ústavu a ale ten parlament by to schválil. On by to nemusel právě schválit, protože Henlein tam měl velkou slovo, ten by to neschválil. Henlein, představte si, že dokonce Henlein žádal na příkaz Hitlera v tom parlamentu nesplnitelné podmínky, a když jim je Beneš pod nátlakem lorda Runcimana splnil, tak Henlein nevěděl, co má dělat. Já jsem to uváděl v tom materiálu, protože jsem to našel v těch historických dokladech. Nevěděl, co má dělat. Ptal se Hitlera, co má dělat, a Hitler mu řekl,
klaďte další horší podmínky. Ale on neviděl jaký, protože všechno mu bylo splněno, tak přerušil jeho poslanci a sám Konrad Henlein přerušil veškeré styky s českou stranou, protože nevěděl co. Kdyby se býval Beneš obrátil, já si to myslím, na, to je všechno řešeno, kdyby bylo. Ano, jo, ale ještě. Tak já jsem přesvědčen o tom, že ten parlament v rámci toho, jak to vypadalo, by mu to nedovolil. Určitě a my bychom museli vyhlásit německou válku. A to nechtěl Hitler. Ale Hitler by nás v tu chvíli nechtěl válku. Ale Hitler byl rozhodnut nás převálcovat. Hitler byl agresor proti Slovanům. A ten ne, to vím, ale že v tu dobu technicky, časově se mu ještě nehodila ta válka. To udělal za půl roku. Že? Hitler v době mnichovské okupace měl k dispozici zhruba 3,5 milionu vojáků. A jemu to stačilo na Polsko. Přesně tak. Jemu to stačilo na Polsko, pak mu to stačilo na nás a pak mu to stačilo na Francii, potom na Sovětský svaz. No, ale na Francii, vemte si, jak rychle porazil Francii. Ano, ano. A chtěl bych ještě k tomu dodat, že Hitler tenkrát Henleina a všechny Henleinovce on odměnil medailema, zvlášť medailema za to, co oni tady způsobili, co oni dělali. On jim udělil medaile a všichni byli odměněni. A když se potom Henleinovci přeměnili na NSDAP, tak to už byl úplný konec. Já vám chci říct ještě úplně na závěr, abych to dlouho neblokoval. My jezdíme často na takový pětní vzpomínkovou akci do Nového Malína. To je tady u Šumperku. Vím o historii Malína, ano, vím. Ano. Oni ten Nový Malín dostali volinští Češi za český Malín, který byl vypálen na nacisty, německými nacisty a vrahy, byl tam vypálen na Volyni. A oni dostali tento Nový Malín a my tam do toho Nového Malína jezdíme každý rok, vždycky to bývává v červnu, zvu vás tam někdy, abyste přišli a je to tam vždycky tak, že tam si vždycky vzpomínáme, protože celý ten Nový Malín byl vlastně vystěhován od sudeckých Němců. Když jsem se ptal těch starých pamětníků, tak mi řekli, že tam bylo 95% hlasujících pro Henleina, čiže pro NSDAP. Pouze 5% Němců bylo takzvaných hodných Němců, neboli asi možná těch, který to nezajímalo, který se o tu politiku tehdy nezajímali, ale 95% zarputilých Germánů a nacistů, no to je síla, to vám je síla. A to vždycky slyšíme tady od těch místních lidí, tam žijí ještě 4 pamětníci, letos tam byli 4 ještě a s těmi je dobře si promluvit a je to dobře se s nimi tak nějak setkat, protože oni vzpomínají, tehdy byli malé děti, vlastně 10leté, které ten český Malín na Volyni ten masakr přežili jenom proto, že byli s maminkou ráno odchali na pole a přežili to tam chudáci, takže se vraceli potom už ve svobodovou armádou a přišli k nám potom dodatečně jako přizvaní ještě za těmi prvními osadníky. To jenom jsem takhle chtěl krásně říct, ale moc vám děkuji. Pane ještě dodatek. Ano. Já tady mám knížku, kterou jsem dostal od Klubu českého pohraničí, ano. Historie Malína. Takže no, nevylučuju, až skončí, není to velká, dlouhá, jako objemná kniha, až skončím čtení o zrození velkých vynálezů, jak mám pravidelné čtení, ano. Na pokračování, tak tu knížku mám tady na tom konferenčním stolku už připravenou, protože si myslím, že by naši posluchači o historii Malína měli vědět. Protože nejenom Ležáky, nejenom Lidice, ale i další. No, samozřejmě. Ano, tak. Ještě jich bylo daleko moc. Daleko my víc, tady jezdíme taky třeba do Javoříčka. V Javoříčku bylo, ano. Čak to znáte. Ano, a lidi, kteří se trošičku vlastenecky zabývají, takže oni ví, co to je Javoříčko, kde byli vyvraženi 5. května, teď už válka končila, ta už skončila a 5. května tam Němci řádili jak černá ruka a vraždili kolem sebe. Nejenom, ale jakým způsobem tam třeba rodinu s 3 malými dětmi zavřeli do Javoříčku do dřevěné budovy, zvolili benzínem a zapálili. Celý Javoříčko mimo školy bylo vlastně vypáleno. Ano, ano, já znám tu historii. Ano. Tak děkujeme moc děkujeme. Za doplnění. Já bych ještě, je to teda
v jiné souvislosti, ale ano. Nedávno jsem mluvila s tou ruskou televizí, natáčeli se mnou rozhovor pro první kanál a tam jsem srovnávala tu invazi německou a potom těch varšavských smlouvy a říkala jsem, to je nesrovnatelný, ale i ten způsob a i ten jak se chovali ty naši lidi, protože když přijeli Němci, tak říkám, kolaboranti je vítali, ale zbytek s mrazivým jako chvěním to sledovali a s hrůzou. Zatímco když přijeli ty vojska Varšavské smlouvy, tak už jenom z těch nápisů na zdech, v tom je takovej, je v tom vztek, je v tom humor český, jo, běžnou Ivane, čeká tě Nataš a tak dále, a je v tom taková ten pocit zrady toho bratra. Že to byl úplně jiný typ odporu. To byl, jako když se v rodině pohádají a ten ví, že má pravdu a má vztek, že jo, a je zhrozený a zklamaný a to všechno v tom bylo obsažený, ale nebyla v tom ta hrůza. To tam chybělo trošku, jo, protože je to logické, protože oni vlastně věděli, že tady nebudou že tady masakry. Nebudou masakry. Přesně tak, že nebudou popravit koncentráky, přesně tak. Jinak taková malá perlička, jo, ještě perličku. Ano. Jakmile, když se dostal Gustav Husák k moci, tak já jsem byl zatčen, protože jsem v noci ještě s jedním kamarádem psal na takový barák, který je na křižovatce veliký na zeď, tak jsme psali vápnem, narodil se novej Rusák, jmenuje se Gustav Husák. A oni nás tam, ty policajti jeli dokola, chytli nás, jak nás zavřeli a tam byl náčelník, byli mladí kluci, že jo, 20. A ten chlap, ten náčelník tam přišel a říkal, kluci, vy blbci, kdyby tohle bylo za Němců, tak jste skončili v Kobylisích. No jasně, to byla to jiná situace, jiný přístup. No. Já tady jezdím po takové jedné cestě směrem, když jedu do Lutína a tady podjíždím pod takovým mostkem a nahoře na tom mostku stále ještě vidím nápis se svobodou. Za svobodu. Sice to je vybledlý, vápený nápis, ale pořád je to čitelné. To vám je úplně zajímavé, že něco takového ještě se tady stále zachovalo. Po 50 letech. No. Opravdu, to je něco nádherného. No. Já jsem rád, že jsem vás slyšel a paní Leničko, já vám přeji stále a nehoršící se zdraví vždycky každému říkám. Protože každý máme nějakou tu bolístku, každý už jsme něco za ten život získali, ale ať se to aspoň nezhoršuje, ať to zůstává aspoň tak, jak to je posud. A vám taky, Vladimíre. Děkujeme. Mějte se krásně. Děkujeme za hezký telefonát. Naschledanou. Naschledanou. Tak, paní Janko, krásný telefonát. Krásný, ano, ano. Tak teď my jsme se tady bavili o té SMS-ce. Já, jestli dovolíte, tak já tady jenom musím udělat takové technické opatření, protože se mi to zase samo zaplo zvuk. To jsou starší telefony. Tak vemu další SMS-ku na vás, paní Lenko. Zdravím úžasnou paní Lenku a trpělivého pana Kapala, který přetrpěl steklého dědu Kačera. Kačer se mýlil, vy jste měl pravdu, když jste se loučil. Já to vím. Hmm. Co si myslíte o vraždě v Chemnicu a pokusu štázy Merkel aparátu potlačovat pravdu? Zavání to občanskou válkou. Muslimáci vyzývají taktéž k demonstrancím. Demonstracím. Díky moc, Petr. Tak. Ano, to je, říká se tomu taky Saská kamenice, ano. To je český název. Tak já si myslím, že to je taková ukázka toho, že už ten přetlak je velký. A to, co z toho dělají naše média, jak to přikrývají tou dekou, jo, jako papouška, aby neviděl to světlo, tak si myslím, že se jim to taky vymstí a chtěla bych zažít ten moment, kdy oni začnou otáčet, což myslím bude ještě na podzim, kdy ty média už nevydrží
říkat jenom tu lež, protože máme ten internet a máme známý a příbuzný a tak dále a dovíme se to vždycky. Navíc to byl prej Němec, který měl kubánské kořeny. Kubánského tatínka. Ano, ano. No, což, a zastal se opravdu. Ale tady vidíte, že ta kombinace jo, těch genů jako Němka a Kubánec, že nakonec vyhráli ty kubánské geny za statce ženy. Aha. Protože tam šlo o nějaké obtěžování, aha, napadení, pokus o znásilnění, no tak chlap se jí zastal a kvůli tomu umřel. A teďka si vemte, všude na západě je zákaz nošení nožů. No. Evropský obyvatelé nesmějí nosit nože, jinak riskují vězení. Ale muslimáci nosejí nejenom nože, ale mačety. Dokonce mačety. No. A tady v tom Chemnici já jsem dostal přímo odtamtud Čech, který tam žije, ano. Náš posluchač, mi poslal do mailu ty záběry natočený telefonem. No. Tady se psalo, že se jednalo asi o 2000 demonstrantů a já, když jsem to viděl, tak tam jsem říkal, no tam jich je minimálně 10 000. Hmm. A to byl jenom záběr na jednu ulici. A no oni se tam sjíždějí už z okolí. Ano. A navíc já se taky myslím, že to je první náznak toho, co očekává se běžně při obraně identity evropských národů proti těmto útočníkům muslimským, to jsou občanské války. Hmm. Bohužel establishmenty, tedy policie a vojsko, půjdou proti vlastním lidem. Hmm. Toho se obávám, pokud se v nich nehne svědomí, tak jako se to stalo na Slovensku, že ty těžkooděnci při jedné demonstraci sundali helmy a připojili si k těm demonstrantům. Hmm. Taky jsem to viděl na videu. A to se stalo i v té Oděse před lety, že ty policajti, kteří přišli pozdě, protože tam nepustili, tak když viděli, co se tam stalo, kolik je tam mrtvých, tak taky sundali helmy a zahazovali. Ano, ano, ano. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Ivan Anglie. Zdravím, Ivane. Dobrý večer. Taky vás zdravím i paní Procházkovou. Já nevím, jestli je to k tématu, ale byl jsem požádán takovou šikovnou paní, která se dost stará o nadační fond Pravda o vodě. Jedná se o pana Radka Novotného, který čelí vlastně tady tomu sporu o tu vodu a táhne se to snad už 13 let. On byl kolikrát zmlácen, bylo mu zapáleno auto, vyhrožovali jeho rodině a vlastně on snad i ten sport jakoby vyhrál, ano, ale vyhrál na radnici, ano, oni nerespektují tady ty výnosy těchto soudů a stále ještě přetrvávají nějaké spory, ta Veolie na něj podala žalobu další, uhum. A byl jsem požádán, jestli bych mohl vám zavolat právě tady ten nadační fond Pravda o vodě. Myslím, že ho najdeme na Facebooku nebo i vlastně na netu. Mm-hmm. A kdyby lidé prostě pomohli, protože ten pan Radek Novotný už je dost vyčerpaný z peněz a kdyby jako vlastenci, vlastně jedná se o naši českou vodu, že jo. A moc by mu to pomohlo. On už, ta paní taky, ona mu momentálně mu poslala 1000 korun, je tomu 2 dny teďka. A nějak jsem se k ní dopracoval a požádala mě, kdybych byl tak hodný a zavolal vám na pomoc tomu pánovi. Jestli teda, nevím, no, jak budou lidé reagovat, každá koruna dobrá pro toho pána, si myslím. To určitě ano, já myslím, že posluchači si to najdou. A jinak Radek Novotný už byl 3x hostem našeho rádia. A jestliže se je situace... Je velice ve svízelné situaci je ten pán. Dobře, děkujeme, já se s ním spojím. Já na něj mám spojení. Děkuji moc. Nasledanou. Nasledanou. Tak teď ještě tady, abychom dokončili tu SMS-ku, tak jestli si myslíme, že se to podaří Merkelové
stále tak potlačovat tu pravdu. Ne. Já si myslím, že už ztrácí. Že ztrácí a že už ta skulina vznikla. Přesně tak. V té Saské a je zajímavé, paní Janko, je zajímavé to, že to se stalo v Sasku a já jsem tady před časem říkal, že jestliže se Němci začnou bránit, tak se začnou bránit v bývalé NDR. Ano. A je to tady. Tak uvidíme, jak... Protože ty neprošli tou převýchovou, oni prošli jiným typem, takže nejsou takovéto disciplinované stádo. Nejsou takový vystavení tomu drillu. No, přesně. Ano, oni tak... Vážený pane Vladimíre, paní Lenko, další SMS-ka. V roce 68 bylo 25 let. Ano, byli jsme tehdy svorní a jednotní. Skončili nám báječná 60. léta. Myslíte si, že ty dnešní mladí s jejich vymitými mozky nás ubrání proti islamizaci? Už nikdy nevstanou noví boží bojovníci, píše paní Marie. No, ono to může být přes jednu generaci. Že? To nemusí být naše děti, ale naši vnuci. Teď mluvím teda o té generaci, která dospívala koncem těch 60. let, tak té generace vnuci, ale my máme právě tu možnost je vychovat, tak říkajíc k obrazu svému, což je jediná možnost, protože máme víc času, nebo si ho uděláme, protože víme, jak je to důležité, ty jejich rodiče nemají čas, mají co dělat, aby tu rodinu třeba uživili, takže jim pomoct a tak pěkně to malé kvítečko pěstovat, zalévat tou vodičkou té pravdy a ty děti, a já si pamatuju, mě taky babička vychovávala do určité doby, do dneška to mám v sobě zakořeněné ty její pravdy, od kterých jsem se nemusela odchýlit a i když ona neměla žádné vzdělání velké, tak měla v sobě ten selský rozum a tu lidovou moudrost, takže já si myslím, že bychom měli to zkusit s těma vnukama. Ono to chce, paní Marie, s těmi vnuky hovořit, hodně hovořit a ukazovat jim názorné příklady. Ta dnešní mladá generace je poněkud jiná, než jsme byli my. Mě taky hodně dala moje babička a můj děda. Konec konců jsem napsal o tom knížku Osud legionáře a to hodně mi dali. Hodně mi toho dal i můj otec a já jsem to snažil se předávat svým dětem a přesně jak říkáte, moje dcery a jejich manželé, tak už jsou to ve středním věku, že jo? Protože ty starší dceři, ta se narodila v březnu 68, mimo jiné. No jo, vy jste začal brzo. No, tak ty je 50. A takže těm jsem to všechno tu pravdu říkal, hodně jsem s nimi hovořil, z vnuky taky. A je to o tom, aby ti rodiče a hlavně my prarodiče, abychom opravdu si, paní Lenko, udělali čas a ukazovali jim příklady a hlavně, prosím vás, to, co nemá mladá generace ráda. Oni nechtějí slyšet historii, ale ta historie je nutná. Bez poznání vlastní historie nerozumí současnosti. Samozřejmě. Takže to chce vysvětlovat, vyprávět. Já to dělám pořád s vnuky. Například já už mám dospělé vnuky a vnučky. A takže to dělám pořád, když se s nimi o tom bavím. A oni mi dávají v mnoha věcech zapravdu a prohlíží. Oni prohlíží. Takže to je náš úkol, protože oni... Protože my jsme ta poslední generace, ano, která to může ještě udělat. A zažila to. Která to zažila a autenticky a může to udělat. Já to taky dělám. Je to tak. Je to radost vždycky. Jinak, paní Lenko, co říkáte na paní Marii, že nám skončila báječná 60. léta. No ale buďme rádi, jsme je zažili. No to byla nádhera. Já jsem tehdy měla pocit, že to je takový karneval na pochodu a uvědomovala jsem si, jak je krásné, že v tom můžu žít, že každý den bylo něco nového, teď vycházely ty noviny nové a tak dále, že vznikaly nové publikace a ta televize se dala poslouchat, byla skvělá, že?
Navíc já jsem měla to štěstí, teda, že k nám chodili ty tátovi kamarádi, tak jsem to měla. Ale to hovoříte o 60. 60. ne, i předtím. Já spíš hovořím o tom, že i k nám dorazila vlna květinových dětí. Já jsem nosil dlouhý sy a v nich jsem měl korálky. Já jsem četl Kerouaka. Jo, to jo. My jsme vyznávali, chodili jsme na Petřín ke zdi Johna Lennona, která to byla popsaná, že jo. No, ten umřel 80. Ale už tehdy tam jsme dělali ty. Ale teď si vezme. Nádherná literatura, nádherné firmy, nová vlna. No, všechno umění. Nádherné 60. leta. Já jsem šťastný, že jsem taky, si je to byl průsečík toho to byl průsečík toho nejlepšího i z toho vývoje toho národa, protože tehdy to kulminovalo. To bylo jako, když přehrada přeteče. No, co se týče toho hnutí studentského v těch dalších zemích, tím myslím Německo a Francii a Ameriku, tak tam šlo o něco jiného. A vím, že i když ten Rudy Dučke tady byl opakovaně na Karlově univerzitě, tak oni ty naši vysokoškoláci, já bohužel byla teprve na Gimplu, ale znám je, takže oni se nemohli domluvit, protože on byl levičák, takový ten maoista a objevoval to. Zatímco my jsme to tady měli a chtěli jsme to zdokonalit podle obrazu svého, takže oni ho taky zastřelili potom, že? I když neumřel přitom, a tak už to, pak umřel za několik let. My jsme spíš brali... Protože v tom Německu byly jiný podhoubí, tam to byla generace těch dětí po... kteří neprožili válku, ale jejichž rodiče byli nacisti, takže tam byla ta vzpoura generační, tady to bylo promíšený. My jsme Rudyho Gečka nebrali, my jsme brali Alena Ginsberga. Jasně, no to... To byl pro nás kult. No. A vůbec nám nevadilo, že to byl gay. Ne, no tak on tehdy... On se netajil teda. No, ale nebyl... Vůbec nebyl agresivní, nemusel se člověk vůbec bát, jak se říká, před gejem se nesmíš vohnout. Keci, byl skvělej. Tak to byla výjimka. Že? Ale byl opravdu to byl skvělej člověk, on byl moudrý. A to byl pro nás, opravdu, v té době to byl pro nás člověk, který nám hodně, hodně vysvětlil. Jsem rád, že jsem 60. leta prožil. No, to protože to nás navždy nasměrovalo a přesto nejede vlak. Přesně tak, protože my jsme totiž do sebe absorbovali pocit svobody. Ano, a esenci toho nejlepšího. Toho nejlepšího, ale hlavně zakódovali jsme si v sobě, že člověk je svobodný a musí se bránit té nesvobodě. No. Ať už je jakákoliv. A to v nás zůstalo do dnešního věku. Tak... Další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapal a paní Procházková. Zasílám pro vás oba jednu víceméně koncepční teoretickou otázku. Liší se podle vás nějak multikulturalismus kapitalistických států od mezinárodního dělnického hnutí v socialistických zemích? Podle mě ne. Obě ideologie opouštějí půdorys národních států a míří ke sjednocení světa, kde už nezáleží na rase, etniku, národnosti. Děkuji za hezký pořad a zdravím. Vladimír Praha. Tak, paní Lenko, nejdřív vy. Když jste byl v polovině toho čtení, než jsem ještě slyšela tu další, tak mě vyplulo taková jako vzpomínka, která souvisí ale i se 70. lety a možná i 80., kdy naši dělníci a montážníky odjížděli do té Afriky pomáhat tam budovat ty fabriky, cementárny, na Kubě, cukrovary a tak dále. A to je taky určitý druh internacionalismu. Tak v tomto smyslu si myslím, že to je kladné, ale že to je zcela něco jiného. Tam nešlo o to mísit kultury, tam šlo o to pomoc tomu méně vyvinuté té rozvojové zemi mít svůj vlastní národní průmysl. Ne ji vykořisťovat, ne ji měnit, ale ji pomoct. A to myslím, že Československo do dneška má ve světě v těchto zemích poměrně dobrý zvuk. No. Včetně asi i té Sýrie. Na Kubě určitě teda. Tam jsem byla a to jsem zažila, až jsem z toho byla vedle.
Jo, s jakou láskou se mnou mluvili ty lidi, když zjistili, odkud jsem. Ale je pravda, že my jsme jim obnovili zdravotnictví, to díky Františkovi Kríklovi, který tam byl asi 3 roky. A nejenom zdravotnictví, zřejmě i školství. A i ekonomiku, ale to Komárek. Ekonomiku, Komárek, vidíte, že my jsme byli v tomhle neuvěřitelně přátelští a vlastně to byla taková jako pomoc vztažená do budoucna. Že? Jenomže pak ta politika šla jinak. A já, jestli to bylo na oba, a dneska už jsme v alianci NATO a to mi připadá, jako, že to je veliká chyba, protože to je agresivní pakt opravdu, který kam jde, tam rozsévá nenávist a smrt. A smrt. A já jsem to napsala už asi před 4 lety, že to je veliká změna psychologická pro Čechy, že vždycky jsme byli na straně oběti, nebo respektive oběť. A teď poprvé jsme agresoři. Aha. A to pro mě je nepředstavitelné a já to neberu. Já to stejně tak jako vy, já podporuju teze SPD a říkám, já mám pouze dva rozdílné názory a zatím si stojím a to jsem řekl Tomiovi Okamurovi a všem těm představitelům, který tady hostím, a to, že zaprvé jsem přesvědčen o nereformovatelnosti Evropské unie, to znamená, že jediným výsledkem je nebo jedinou dobrou cestou je vystoupení z Evropské unie. Kdo uteče, vyhraje, protože až se tohle bude bortit. Tak to nemusí dobře dopadnout. Když si vzpomeň, tak to bylo v Rusku. Ano. V Sovětském svazu, když padl. Ano, ano, tam byly tanky v ulicích, střílelo se. A druhá věc, jsem zásadně o okamžité, co nejdřív, vystoupení z agresivního paktu NATO. No. Protože to je opravdu agresivní. Mě vždycky vadí, když někdo říká, jako máte variantu, jako máte alternativu, není alternativa, jak to, že není alternativa, když středoevropské země sami o sobě můžou vytvořit tu alternativu. O tom jsem nedávno mluvila s Markem Obertelem a on říkal, ano, kdyby tady byl pás neutrálních zemí přes Švýcarsko, přes Rakousko, ty už jsou neutrální, že my Slováci, Maďaři, ovšem tam je to složitý, a případně Slovinci, tak už to je kostička, která každému hltounovi uvízne v krku. Tak ono, já jsem se o otázku nezávislosti, neutrality docela zajímal a v podstatě my jsme tady z geopolitického hlediska jsme tady na místě, kde nemůže, žádná velmoc nás nemůže nechat neutrální. No ale kdyby jsme se spojili s těma ostatníma, tak už si to můžeme sami udělat. Pokud bychom se nějak spojili. No. Nicméně, co se týče té otázky na to a té obrany, tak já zase tvrdím jinou věc. Já tvrdím, proboha, a řekněte mi, kdo by nás chtěl napadnout? Vždyť my nemáme nepřátelé, nepřítele. Jestli jsou tady dělaný hysterie, že jako to dělá pan Štětina, že největším agresorem je Rusko. Vždyť to sám vojenský analytik Martin Koller popřel tím, že Rusko nemá zkrátka ani počet mužů, ani výzbroje, ani peněz na to, aby mohli vést agresivní válku. A celá jeho vojenská doktrina je postavená na obraně území. Takže kdybychom vystoupili z NATO, tak na co to potřebujeme? Já jsem naopak říkám, koho se musíme bát? Tak je právě NATO. Protože kdybychom náhodou chtěli vystoupit, tak nás NATO přijde zachránit. Nás proti nám. Takže takhle. A ještě k tomu otázce tady toho, že ten mezinárodní dělnické hnutí opouštěl půdorys národních států? Já bych řekl, že ne. Podívejte se, v celé doktríně toho internacionalismu komunistického, tak se vůbec nikde nehovořilo o nadřazení norem, právních norem a hospodářských norem nad jednotlivý státy. No. Samozřejmě udělalo se RVHP, ale RVHP nezasahovalo do právních norem
jakéhokoliv státu. Na rozdíl od Evropské unie, která ve své Lisabonské smlouvě má nadřazenost evropského práva nad právním systémem jednotlivých států. Já bych tohle doplnila o takzvanou Brežněvovu doktrínu omezené suverenity, na kterou přišel 3. srpna v Bratislavě. Oni to tam podepsali, těch 5 států, včetně nás, protože to bylo počierné rovnou další mezinárodní fórum. A tam právě došlo k tomu, že podepsali dokument, který vypadá jako blá, fráze, ale v tom je ukrytá ta nová doktrína, kterou on pak používal. A to šlo o to, že každý z těch socialistických států, pokud sám je v nebezpečí v uvozovkách a že by mohlo opustit některé závazky, tak ty ostatní jsou povinni mu pomoct. A tam už bylo zakódovaná to razítko na tu invazi. A i politologové, jako třeba Oskar Krejčí, tomu říkají, od té doby se to jmenuje, teda Brežněvová doktrína. A to bylo trošku teda o tom asi. No. Tam se ale nejednalo, to bylo tohleto specifické, protože tam se jednalo o to, že jsme se chtěli jakoby trhnout. Jo? Ale tam se ptal ten posluchač internet, mezinárodní dělnické hnutí. A to v životě jsem neviděl, že by popíralo suverenitu národního státu. No, ale to byly státy dělníků a rolníků, ono to přeneseně dává ten význam. Já si nepamatuju, Lenko, že by nám někdo nutil, že nesmíme dělat to a to, protože nám to zakazuje třeba direktiva z Moskvy. No, tak to RVHP bylo řízený z Moskvy. Samozřejmě, bylo řízený, tam nám bylo třeba zakázáno v automobilovém průmyslu dělat větší objemy motorů než 1300. Tam to bylo rozdělený, kdo co. Bylo to rozdělený, ale na druhou stranu nám vůbec nediktovali, jestli si tady můžeme dělat kabriolety nebo tyhle ty. Bylo to omezený tím obsahem. To je jenom takový příklad. Jo. Já bych řekl, že ten multikulturalismus je daleko horší z jednoho prostého důvodu, protože to ohrožuje samou existenci toho státu v té Evropě. Samou existenci. Protože ti nájezdníci, ty sem nejdou o pomoc, ty nás sem jdou dobít, ty nás jdou ovládnout. To je ten rozdíl mezi tím, co bylo a teď. Teďka na závěr, Pepo, vy jste se snažil ze severu, jestli nás slyšíte, se dovolat, když jsme hovořili. Mě bylo líto, že Pepa nevolá. Tak on volal, ale hovořili jsme. Takže teďka, prosím vás, na závěr zavolejte a můžete si... Taková hezká tečka. Taková hezká tečka. Já doufám, že se všichni uvidíme na tom srazu, který je plánovaný někde. 12-13, jak to vychází, října. Jako to bylo. Tak já přijedu. Tak Pepo, voláme, abyste zavolal, on se zatím neslyší, protože ono to má zpoždění skoro půl minuty. A tak já bych rád, protože on se snažil, aby jsme odpovídali, tak toho nechal. A nevolá. Takže Pepa ze severu se nám neozývá. Tak i tak ho na dálku pozdravujeme a těšíme se na to společné setkání. A přivezu nějaké knížky pro ty, kteří ještě nemají. A probereme to všechno, doufám, že tam uvidím zase naše milé 2 pány biskupy. Já si myslím, že tam přijedou 3. 3 dokonce. No, protože tam byl otec Václav a biskup Petroděj, protože biskup Timotej byl na misijní cestě. A teď jsem s ním hovořil po pořadu, co jsme tady měli minulý týden, tak on říkal, že pokud pán Bůh dá, takže by rád přijel na setkání i s biskupem Metodějem a s otcem Václavem, také on. Takže, tak v říjnu bude ještě hezky. Bude ještě hezky. Ještě budeme sedět tam. Tak Pepa se zdovolal. Pepo, tak na závěr. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, děkuji. Zdravím paní spisovatelku Lenku, zdravím vás, vážený pane kapele. Já jsem chtěl jenom hlavně poděkovat, krásný, že já jsem srdce z Česka, který se narodil v Československu. Ano. Jo, takže on mi to vlastně, takhle to mám a nikdo mi to neveme. A děkuji prostě, protože tady se dozví člověk ne pravdu,
protože pravdu neznáme nikdo z nás, ale jak to bylo. Ano. Ale jak to bylo. Jo, takže děkuji, já jsem chtěl opravdu jenom poděkovat, jsem rád, že jsem vás slyšel, pozdravuji vás i Jenda z Opavy, protože před, o přestávce jsme si volali. On se tak neodvažoval dneska, až jsme se dohadovali, kdo zavolá. No, tak on je chudák, sám se s ním, manželka mu zakazuje poslouchat svobodné rádio. Já, takhle on je. Takže takhle já děkuju všem posluchačům, kteří byli s náma dneska i u toho příjemného poslechu, děkuji pánovi, který volal, protože tam mě úplně zaujalo ta vesnička. No. Já to budu číst. Prostě, to je krásný. A ještě jak dodal, že letos tam byly 4. Pamětníci. Prostě ano. A takže to člověka opravdu bere za srdce. A děkuju za krásný pořad a jsem rád, paní Lenko, že jsem vás slyšel zase po dlouhé době. Já taky, že vás slyším. Naživo a děkuju prostě, děkuju. A jestli pak čtete svým dětem tu knížku dětskou, kterou minule jsem vám, myslím, dala? Nebo? Čtu, ale já mám nefunguje. Hrozný problém. Ano. Já mám hrozný problém se svýma, jakoby, jsem tady ještě 9, s prvěma mám hrozně živý děti, oni nedovydrží poslouchat. No, to musíte, až když opravdu, už jsou v postýlce. To nejde. To, ona furt povídá. Ona mi do toho furt skáče. Taky vemte na to setkání a já jí to vysvětlím. Je malá. Pepa tam bere syna. Ale všechno sama. Starší, ona všechno sama. Ona jo, opravdu, ano, to je ten věk. Ale už chodí všechno. Ona už... co dáte do ruky, má slepice, husy, kozy, všecko obnosí od toho, tohle všechno sama chce dělat, jo. Takže to je opravdu neskutečný energie, co jsem do tohohle svýho dítěte posledního dal. Tak bajíváno. Tak jo. Tak, mějte tak se jo. Krásně, těšíme se taky, na setkání. Taky se mějte krásně. Pepa, díky, že jste nakonec zavolal. Přeji hezkou dobrou noc. Já děkuju vám za krásný pořad. To je úžasný. Děkuju. Dobrou noc. Tak, vážení posluchači, jsem rád, že se Pepa nakonec ze severu dovolal. Takže to byl taková krásná tečka. Ano, taková rodina. Rodina tečka našeho pořadu. Paní Lenku sem určitě zase pozveme. Teď měla větší, v podstatě řekl bych přestávku, protože byla pryč, byla na dovolené a musela si užít také vnučky, ale nebojte se, nepřijdete o ní. Ještě bych chtěla úplně na závěr připomenout, že toho 30. září v den výročí Mnichovské zrady děláme na Václavském náměstí tu demonstraci od 5 hodin, ale myslím, že pan Vladimír ještě dostane na to upozornění a že to zopakuje budu předtím, zopakovat, že to je ano, ještě ano, až za měsíc. To je za měsíc, takže budu to opakovat a budu, řeknu to ještě těsně předtím. Ano, to... já vám dám počet účastníků, teda kdo tam jména, bude mluvit. A tak dále, ale no. Tam budu hovořit. Tak jo. Tak jo. Takže vážení posluchači, to byla dnešní Lenka Procházková. Naschledanou. Dobrou noc. A my si pustíme krásnou písničku od Hanky Zagorové, Mis za dobrých nadějí, a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Odsud ze studia Beta vám přeju i já spolu s Lenkou Procházkovou krásnou dobrou noc. Dobrou noc.